Spielberg Office měl být v Brně dostavený už kdysi, už vlastně před lety. Nicméně dodnes tady stojí takové dva kolosy betonové. S jejich stavbou se přestalo někdy v roce 2008. No a už to teď vypadalo nadějně, že se něco začne dít. Přijel tady Jeřáb, ale místo toho tady namontoval takovou obrovskou světelnou reklamu. Je pěkný na ní koukat. Takhle by to jednou mělo vypadat. Nicméně z té vyšší budovy, která má i s tím spodkem nějakých 20 pater, v tuto chvíli stojí toto. Čtyřpatrový monstrum, kam stavaři dokázali postavit jenom několik malých okének. No a z té nižší budovy zůstalo monstrum asi o dvě patra vyšší. Tak nevím, snad se dočkáme letos, příští rok, kdo ví.